Zdravím všechny fanoušky našeho vašeho YouTube kanálu Film Arena Fans. Já jsem Václav Suchý a vítám vás u dalšího dílu našeho pravidelně nepravidelného a seriózně neseriózního pořadu Film Arena. V dnešním díle se podíváme na Blu-ray TED, v češtině tedy Média. Jak vidíte, tak ten český to má Média, teda takhle, ten klasický MRI má Média a Steelbook má TED. Takže se nejdřív podíváme na tu klasickou plastovou krabičku. Je dobrý, že na obou dvou je prostě stejný obrázek, jak čijou prostě na hajzlu, řeknu to takhle vulgárně. A tady Matěj Svoboda z Movie Zone, že se Média povedl, tak Média se opravdu povedl. Ta komedie je fantastická, určitě jste to viděli v kině, protože hodně lidí i v mém okolí prostě na tady tohleto do kina vyrazilo, že ta mediální kampaň byla opravdu fantastická a je to takový nový styl humoru, že je to něco nového, něco, co prostě lidi už dlouho tady neviděli. Takže ten první, no nevím, jestli to bude vidět, ale kdo to vydal, Bonton Film. Tak Bonton Film musíme pokárat, protože no, vidíte, ta folie je prostě no, taková zcvrklá, pomačkaná, ten obal vypadá jako docela blbě, no to mě mrzí, to se mi stalo už dřív u nějakých filmů a vždycky mě to naštvalo, že si tady tohleto distributor nepohlídá, nevím proč je ta takový smrštěný ta folie. A když se podívám dovnitř, tak to jsme tady taky nedávno řešili s Lukášem Krajsem, ty letáky. Tak leták vyhodím, to mě teďka nezajímá. Ty reklamy za to bych zabíjel, to určitě každý, kdo si kupuje Blu-ray, nevím proč tam nedají ten obrázek. Ve Steelbooku ten obrázek určitě bude, takže si myslím, že by bylo lepší, aby tam byl obrázek, než aby tam byly nějaký hnusný reklamy. Tak aspoň, že ty reklamy jsou na Blu-ray. A tady Ted a hlavní hrdina Mark Wahlberg sedí na gauči a smějou se. No, takže když to oddělám, to ani nemá smysl oddělávat, prostě reklamy a hnus. Takže tady tenhle ten klasický MRA se mi teda nelíbí, hlavně z toho důvodu, že ta folie je smrštěná, takže tady určitě body dolů. Tak se podíváme teďka na ten Steelbook, ten bude určitě o mnoho líp provedený. Tam vlastně Bonton Film měl taky nějaký problémy dřív s těma Steelbookama a polo bylo poškrábaný, pak tady byla ta kauza s tou sněhurkou, což je opravdu velká škoda. Tak je tady ten český přebal, limitovaná edice, ty Steelbooky v České republice jsou vždycky limitovaný, je toho omezený počet kusů, jakmile se to vyprodá, tak už to u nás sehnat nepůjde. Tady vidíte český dubbing 5.1 DTS, anglický taky, na to se pak podíváme ještě v rozboru menu. Ukážu vám pak určitě i ukázku z filmu, že tedy je opravdu vtipná komedie, vtipný film. Tak a vzadu pokračuje ta zeď. Tak když to otevřu, tak jestli tam budou reklamy, tak mě tady budou sbírat, protože mě asi trefí šlak. Ops. Tak je tady jenom ten leták, který opět taky vyhodím. Ale tady už ten obrázek je, sice kopíruje ten obrázek přesně z toho potisku disku, ale pane bože, proč nemohl prostě být uvnitř toho klasického MRE, který teda vypadá špatně díky té folii. Takže oddělám ten disk. Tak vidíte, že tam je opravdu úplně to samý, takže taky ta kreativita tady je o něco menší, ale jinak ten Steelbook, ten je opravdu dobrý, je prostě lesklej, žádný škrábance, Bontonu se tady tohleto po delší době povedlo. Takže když to mám zhrnout, jakoby to balení, tak určitě si myslím, že se vyplatí připlatit asi ta 100 koruna za tu plechovou krabičku, jednak to bude vypadat líp ve vaší sbírce a pokud sbíráte Steelbooky, tak určitě do tady tohoto Steelbooku jděte. Tady si to můžete takhle srovnat, buď prostě takhle, klasický MRA, nebo Steelbook, ten vnitřek, co je prostě lepší. Určitě jako pro fandy bude lepší ten Steelbook. A tady ještě ta folie poničená, anebo perfektní potisk na Steelbooku. Takže u tady tohoto unboxingu na plné čáře vyhrál Steelbook. Tomu není co vytknout, ten je prakticky bez vady. Až na to, že kopíruje ten motiv toho, ten artwork, motiv disku je stejný, ale tak budíš, to není zase tak nic velkého. Takže se teďka přesuneme k reakční televizi, ukážeme vám ukázku dubbingu, snad doufám teda tajně, že ten TED bude mít i prostý český dubbing, že to nebudou nějak cenzurovat, protože v originále ta komedie je opravdu docela nářezováno. Je to vyjadřování hlavní hrdinu je hodně dobrý, tak snad to český dubbing nezabil, ale samozřejmě určitě tam je pak ta možnost si to pustit s titulkama. Takže jdeme na to. Slyš, když už mluvíme o úrovni, Čao Bele je fakt drahá restaurace, takže můžeme jít zítra někam jinam. Vážně mi na tom nezáleží, pokud jsme spolu. Děláš si legraci? Ne, chodíme spolu 4 roky, vezmu tě na nejlepší místo ve městě.
Miluju tě, víš? Taky tě miluju. A jsi chlípná. Cože? Chceš být chlípná? Chci. Jsi chlípný děvče. Já tomu fakt nerozumím. Je ti 35 a pořád se bojíš malýho hromu? Já se nebojím. Jsme hromský kamarádi, že Johnny? No, zaspíváme si hromovou píseň. Jasně. Když uslyšíš hromu zvuk, tak se moc nelekej. Popadni svýho bracha a píseň zaspívej. Hrome, odpál, prdel mi vyliš. Seru na tvý hromobytí, to si piš. Právě jste dokoukali video menu Blu-ray disku TED, jak jste si všimli, je to klasický univerzál, na pozadí běží ukázky z filmů a vlevo je panel, který tvoří menu disku. Tady jsem rád, že u Steelbooku nebo tady těch limitovaných edic univerzál to vypisuje a nedělá tam to ikonické menu. Jak jsme se o tom tehdy bavili, i s Jardou nám se to ikonky moc nelíbí, takže za tohleto jsem rád, je toto staré menu a opravdu je to lepší. Tak, je tady top menu, pak je tady play, výběr scén, taky klasický univerzál, dole se rozvinou scény na výběr, pak se z toho takhle vyskočíme, tam se nedalo prostě co zkazit, pak je tady setup. Tady máme i zvukové stopy, je tady anglický 5.1 DTS, český 5.1 DTS, takže to určitě je lepší než Dolby Digital, vyznavači zvuků si přijdou na své. Jak jste viděli i v té ukázce filmu, tak ten dubbing si myslím, že je docela povedený, protože úplně neignorovali sprostá slova, snažili se je docela dobře překládat. Hodně komedií právě zabije to, že vynechávají sprostá slova. Třeba u Tropické bouře se mi ten dubbing opravdu nelíbil a tam i v titulkách to bylo docela špatný. Takže si myslím, že TED je takovej ten kompromis, není to úplný zabíjení tady těch vtipů. Takže taky klobouk dolů zase Bontonu za to, že udělal tady tenhle ten dobrý dubbing. Pak jsou tady na výběr moje scény, to jsou vaše oblíbené scény, které se ukládáte během filmu a pak se k ním můžete vracet. A poslední, co nás zajímá, je bonusový materiál. Tady hnedka za začátku řeknu, že veškerý ten bonusový materiál je 1080p a dokonce obsahuje i české titulky. Všechny ty bonusy obsahují české titulky. My jsme to s Jardou předpovídali už u Sněhurky, byl to takový první náznak, že by ty bonusy mohly mít české titulky od Univerzalu, což se děje, tak doufáme, že se to stane tradicí, hodně dobrou tradicí. A že s Jarou budeme v našem pořadu příště i říkávat, že typický univerzál, full HD bonusy a český titulky. Tak tady máme 15 smazaných scén. Ty scény nejsou zas tak dlouhý, něco má 10 vteřin, ale většinou průměr je okolo 30 vteřin. Ale jich tady 15, takže vám to krásně rozšíří pohled na ten film. Tak ještě pojedeme zpátky. Pak je tady alternativní záběry, takže ve filmu některé scény byly nahrazeny, tak to máte rozšíření, to má zhruba 10 minut. Pak jsou tady nepovedené scény z natáčení. Dále dokumenty z výroby TEDa, tady jsou tři, doporučuji ten s McFarlaneem, to je režisér a scenárista, ten tady tohleto celý vymyslel a je to taky docela zajímavý. A poslední je Teddy Bear Scuffle a to je o TEDovi, jak se bije, vlastně teďka co vidíte, tak teď se hodně často bije ve filmu, pak se bije i s Markem Wahlbergem a tak teďka zrovna taky tady tahleta scéna a Mark musel předvést kus hereckého umu, protože se mlátil v podstatě s ničím a dostával rány, takže to musel docela dobře zahrát, někdy si pak pomohl, že kolem něho dali plyšáka nebo aspoň plyšovou ruku, ale docela dobrý herecký výkon, je to zajímavý, taky 5-minutový dokument. A poslední, co tady máme, tak to je audio komentář režiséra a scénáristy Seta McFarlanea, ale tady tohle to neobsahuje český titulky, to je to jediný, ale Univerzalu to samozřejmě odpouštíme, protože velký pokrok to, že ostatní bonusy mají český titulky. Tak. A to je všechno tady na tomhletom disku.
Bych ještě rád podotkl, že je tedy opravdu hodně dobrá komedie, letos největším překvapením pro nás. A i v kině strašně moc lidí to vidělo, to už jsem říkal u toho unboxingu, myslím si, že teď za to stojí. Je to taková nová vlna humoru, je to jiný než na co jste zvyklí, je to docela dost i prasácký, mluví se tam hodně sprostě, ale ideálně na večer, když přijdete z práce a potřebujete vypnout, tak si myslím, že tedy je vynikající film na odreagování. Takže já vám děkuju za pozornost a doufám, že si uchováme vaši přízeň a pokud nás ještě nemáte, tak se nás přidejte k odběru na našem vašem YouTube kanále Film Arena Fans a budu se s vámi těšit u dalšího dílu. Na závěr bych rád řekl, že Ted je nářez a to doslova a do písmene. Kurva!